Startovní číslo 288 a Radek Mňuk. My vám určitě spočítáme potom, kolik těch 130 RS uvidíme v tom celém programu. Uvidíme v cíli i toho francouzského se Michela Pratlonga s obrovským Mercedesem, který je asi poslední zatím 307,85. Ale je to krása vidět. Místo vůz Škoda 130 RS, startovní číslo 238, Robert Brož. Druhé místo vůz Škoda 130 RS, startovní číslo 288, Radek Mňuk. Vítězem se stal s vozem Škoda 130 RS startovního čísla 711 Jiří Kubíček. Takže gratulujeme všem třem nejúspěšnějším jezdcům 3DK3C1.